Vítejte při sledování magazínu U nás v kraji. Jihočeské nemocnice svádí souboj s covidem. Největší nápor očekávají v řádech 2 týdnů. V nemocnicích pomáhají studenti zdravotnických škol. Jihočeští studenti budou mít díky datovým SIM-kartám rovný přístup ke vzdělání. A v pátek 23. října v Českých Budějovicích se letecká rodina rozloučila se stíhacím pilotem, plukovníkem ve výslužbě Jiřím Kubů. Jihočeští zdravotníci svádí souboj s onemocněním COVID-19. Ten největší nápor přitom lékaře a sestřičky teprve čeká. Pokud počty nakažených v příštích dnech výrazně neklesnou, dojde v řádu 14 dnů k naplnění kapacit jihočeských nemocnic. Vychází to z přesných dat krajského krizového štábu, který dokáže situaci odhadnout zhruba s 5denním předstihem. Krajský krizový štáb vyhodnocuje aktuální čísla o počtu nakažených v kraji každý den. Stejně tak sleduje počty pacientů hospitalizovaných v krajských nemocnicích. Nejvíce alarmující jsou přitom čísla, která udávají počet pacientů na dýchacích přístrojích a na jednotkách intenzivní péče. Díky každodennímu vyhodnocování těchto dat může krizový štáb sledovat růst a vývoj takzvané exponenciální křivky. Pokud by to běželo vlastně po té modré čáře, která nám historicky vycházela, tak by to bylo už 4. listopadu a ta je opravdu katastrofická. Poslední 3 dny se zdá, že se trošičku ta křivka malinko oplošťuje, ale on to může být výkyv. Pokud bychom pokračovali po té trochu lepší zelené, tak nás ale stejně čeká naplnění kapacity těch nemocnic a stane se 11. listopadu. Takže my vlastně v těchto týdnech se na to musíme připravovat. Ten exponenciální růst je velmi zrádný v tom, že si musíme vlastně všichni diváci uvědomit, že ze 45 pacientů trvalo 4 týdny, než jsme se dostali na 400, ale ze 400 už při stejném sklonu křivky bude trvat jenom 2 týdny, než se dostaneme na nějak 1700 a to je to zrychlení, ta zrádnost té exponenciály. Na základě těchto propočtů a díky jednotnému vedení všech jihočeských nemocnic je krajský krizový štáb jako jeden z mála u nás schopen předem reagovat na změnu situace a už teď se může intenzivně připravovat na přeskupování pracovních sil a na postupné otevírání dalších covidových jednotek v nemocnicích i mimo ně. Pro nás to znamená, že my ty objekty prostě musíme mít během 1. týdne v listopadu připravené. Některé z nich už tento týden zprovozníme, protože je nemůžeme začít připravovat, až přijde ten náraz, musí být připravené dopředu. V jihočeských nemocnicích je s covidem aktuálně 443 pacientů. 51 z nich leží na ARU nebo na jednotkách intenzivní péče. Nemocnice postupně omezují plánované zákroky, které lze časově odsunout a zdravotníky přesouvají ke covidovým lůžkům. Jen v Českobudějovické nemocnici je k dnešnímu dni 156 pozitivně testovaných zaměstnanců. Řada dalších je doma s dětmi nebo v karanténě. Za celé ty 3 měsíce jarní vlny, pokud to tak nazveme, tak počet hospitalizovaných pacientů nepřesáhl 10 v naší nemocnici a to vlastně u nás leželi všichni covidoví pacienti z celého Jihočeského kraje. Nyní jenom v Českobudějovické nemocnici jich je kolem 150 a to představuje 1/3 jihočeských pacientů s covidem, kteří jsou hospitalizováni. Takže ten násobek je opravdu výrazný. Jestli se křivka o počtu nakažených v příštích dnech zlomí nebo zda opět poroste nahoru, je v tuto chvíli přitom závislé pouze na zodpovědnosti každého z nás. Příštích 14 dnů bude rozhodujících. Některým nemocnicím vypomáhají dobrovolníci. Jde většinou o studenty zdravotnických škol, kteří vykonávají nejrůznější pomocné práce tak, aby se lékaři a sestry mohli věnovat nemocným pacientům. Dobrovolníci fungují například v Českobudějovické nemocnici. Využívá je k nejrůznějším činnostem. Díky jejich zapojení nemocnice šetří pracovní síly zdravotníků, kteří se pak mohou naplno věnovat svým pacientům. Ti studenti jsou zejména u nás na lůžkových odděleních. Studenti ze střední zdravotnické školy a vyšší odborné školy nám pomáhají i na odběrných místech. A když bych měl velmi jednoduše říci, co dělají, tak jsou nám v tom nejlepším slova smyslu k ruce a pomáhají našim zdravotnickým pracovníkům. Studenti jsou opravdu výborní a já jsem hrozně ráda, že je máme, protože díky nim já vlastně můžu zdravotnický personál využít jinde na jiných místech a ta jejich pomoc je opravdu pro nás teďko nenahraditelná. Přístup studentů chválí také vedení střední zdravotnické a vyšší odborné školy. V době pandemie jich vypomáhají více než 200, což je asi 1/3 celkového počtu. Chtěl bych moc poděkovat našim studentům, kteří se zapojili
do pomoci, protože ta pomoc je neocenitelná a moc jí vážím. Stejně tak bych chtěl poděkovat našim odborným učitelkám a také managementu, to znamená paní zástupkyni a také učitelce řídící odborné praxe za to, že vše korigují. Pro studenty je navíc asistence v nemocnici cenou praxí. Já tady pomáhám, takže tady zapisuju vlastně příchozí pacienty, lidi, kteří jdou na odběr, zapisují si jejich údaje, které pak jim předám a v stanice se jim napíše na lísteček jejich rodné číslo a dá se to na odběrovou sadu. Odběrová stanoviště v nemocnici a na letišti ale nejsou jediná místa, kde zdravotničtí studenti v době pandemie vypomáhají. Co se týká další pomoci, tak je to v seniorských domech. Ty seniorské domy především tady ve městě, což je Máj, je to Dobrá voda, je to Alzheimer centrum, a dále potom to jsou seniorské domy také v kraji. Jihočeský kraj také stále hledá dobrovolníky, kteří by kvůli koronaviru byli ochotní pomoci v sociálních a zdravotních službách. Chce vytvořit personální databázi pro případ nouze. Hlásit se navíc nemusí jen lidé z oboru. Zájemcům je k dispozici dotazník na webu kraje. 1300 datových SIM karet v hodnotě přes 1 milion korun od společnosti ČES už míří k jihočeským studentům, kteří se z nejrůznějších důvodů nemohou připojit k internetu a nemají tak v této době rovný přístup ke vzdělání. Tento typ systémové pomoci znevýhodněným studentům je zatím v České republice ojedinělý. S nápadem, jak studentům pomoci, přišel budoucí hejtman Jihočeského kraje Martin Kuba. Na první pohled standardní SIM karty do telefonu, jenže telefonovat z nich nepůjde. Každá z nich ale až do konce roku nabízí možnost měsíčně vyčerpat celkem 50 GB datových služeb a studenti díky nim budou moci komunikovat s učiteli, odesílat a přijímat zadání úkolů nebo si vyhledávat potřebné informace ke studiu. Od společnosti ČES si karty v pondělí odpoledne převzali současní i budoucí představitelé kraje. Hned po ustanovení koalice jsem požádal školský odbor, abychom vlastně zmapovali, jak na tom studenti středních i jihočeských škol jsou, těch, které zřizuje kraj. Zjistili jsme, že řada z nich má opravdu problémy připojit se k rychlému internetu a já, když jsem přemýšlel, jak to vyřešit, tak mě napadlo, že vlastně ČES a Jaderná elektrárna Temelín, kteří dlouhodobě podporují projekty v jihočeském kraji, také poskytují mobilní služby. ČES poskytuje mobilní služby, takže jsem se na ně obrátil, aby část té pomoci, kterou dávají do jiných projektů, jsme rychle překlopili do poskytování datových karet pro ty studenty. Na ČESu tou myšlenkou byli docela nadšení a hlavně jsem rád, že se nám povedla strašně rychle zprocesovat, že my jsme s tím nápadem přišli před týdnem a dneska tu ty karty jsou a můžeme je rozdávat studentům a můžeme je rychle připojit k internetu a to je podle mého strašně důležité. Hned po volbách se proto budoucí jihočeský hejtman spojil s vedením Jaderné elektrárny Temelín, která neziskové projekty v jižních Čechách dlouhodobě podporuje. Společnost ČES dlouhodobě razí heslo, že pomáhá tam, kde působí, takže díky tomu, že v jižních Čechách funguje jeden ze dvou největších energetických zdrojů České republiky, to je Temelín, tak tady podporuje projekty už 20 let a tady tohle je jeden z nich, je výjimečný tím, jak rychle se podařilo jej zrealizovat. Je to jeden z nejrychleji zrealizovaných projektů a samozřejmě tím cílem je pomoci znevýhodněným studentům s připojením k internetu. Současné i budoucí vedení kraje okamžitě začalo s distribucí karet mezi potřebné studenty. Internet je totiž třeba dostat ke studentům co nejdříve, aby se mohli okamžitě zapojit do výuky. Během tohoto týdne už budeme distribuovat ty karty na školy, kde ředitelé zajistí výpůjčku na základě nějaké smlouvy. Tady si myslím, že jsme vlastně narazili na to, že řada studentů, kteří se ocitli prostě najednou v situaci, že školy jsou zavřené, nemá v té nedobré sociální situaci, v které se řada rodin octla, prostě prostředky na to, aby neomezeně nebo mohla využívat data tak, jak potřebují. A já tohleto vnímám jako velmi, velmi chytrý nápad a děkuju všem, kteří se na tom podíleli. V úzkém kruhu avšak s náležitými vojenskými poctami se konal pohřeb plukovníka ve výslužbě Jiřího Kubů. 16. října zemřel v Českých Budějovicích ve věku 93 let rodák z Bednárečku na Jindřichohradecku, stíhací pilot, bývalý velitel první stíhací divize v Bechyni, rektor Vysoké vojenské letecké školy Slovenského národního povstání v Košicích a plukovník ve výslužbě Jiří Kubů. Poslední rozloučení se uskutečnilo v úzkém kruhu v krematoriu hřbitova svaté Otýlie v Českých Budějovicích v pátek 23. října.
Za jeho práci přišla zesnulému projevit vděk letecká rodina a blízcí přátelé v čele s doktorem Jakubem Peškem. Pan plukovník Kubu byl jedním z posledních pamětníků na období budování našeho poválečného československého letectva. Byl vlastně z generace pilotů, která zažila ještě letecký výcvik na letounech Bikra a Rado, které tady byly po německé armádě. Stejně tak prvním bojovým typem, na kterým létal, tak byl v podstatě česká verze Messerschmittu 109, které vyráběla pro československé letectvo tenkrát firma Avia. Za svůj život zažil několik zásadních milníků v letectví. Začínal na vrtulových letounech, zažil přechod na proudovou techniku a svůj život končil na v té době nejmodernějších letounech MiG-21. Plánovaný čestný přelet letounů se vlivem nepříznivé situace bohužel neuskutečnil. Ostatní vojenské pocty, včetně čestné salvy, však na posledním rozloučení nechyběly. Vzdát uznání a pronést smuteční řeč přišel podplukovník ve výslužbě Miloslav Prskavec. Pan plukovník Kubu dle svých spolupracovníků byl vynikající člověk, zejména vynikající pilot první třídy, byl přátelský, uznával všechny odbornosti na letišti, nerozděloval letce, ale všechny odbornosti na letišti. Pro své dostatečné zkušenosti z řízení letového provozu byl potom odeslán do Košic, kde dělal nejdřív zástupce, později dělal pověřeného náčelníka letecké školy. V době svého působení u první stíhací divize v Bechyni měl plukovník Jiří Kubů pod svým velením více než 4000 lidí a měl na zodpovědnost techniku vysokých materiálních hodnot. Tak jak jsem ho poznal, tak byl pan plukovník člověk, který i přes vysoké funkce, kterých dosáhnul za svou vojenskou kariéru, tak zůstával pořád obrovsky skromným. I přes svůj vysoký věk tak měl obdivuhodnou paměť a přehled. A i ve svých 93 letech tak to byl člověk s obrovskou životní energií. Bude nám chybět.